Ahoj, vítejte u novinek a nákupu za leden. Dneska tady mám hromadu pečující kosmetiky a hodně málo dekorativní, takže pokud jste milovníci dekorativní kosmetiky, dneska to asi nebude úplně váš šálek čaje, ale třeba vás tady překvapí něco z té kosmetiky pečující. Já začnu asi tím, co mě za leden nadchlo úplně nejvíc, a to je tenhle ten odlečovací olej od značky Aquarelle. Já jsem nikdy žádný odlečovací olej neměla, takže jsem měla jenom odlečovací gely anebo krémy a z tohoto jsem fakt nadšená. Za prvý to opravdu krásně odličí, i oči tím odličuju a úplně v pohodě, ale teda bez čoček, jo. A za druhý, potom tu pleť mám úplně nádhernou, ale úplně tak strašně heboučkou, jako jsem ji snad nikdy heboučkou neměla. Takže tohle to je za mě naprostá pecka a seženete ji na e-shopu bionaturalia.cz. Na začátku měsíce jsem si koupila tenhle ten gel, odličovací gel od Sienu z Lidlu, ale nejsem z toho vůbec nadšená, protože za prvé mě vadí ta parfumace a dost mě to vysušovalo. Na Instagramu jste mě psali, že používáte peeling z téhletý řady, já jsem k němu čichala v Lidlu a za mě teda taky ne, protože ta parfumace je něco jako oceán a já tyhle ty oceánské parfumace nemám ráda, protože mě to vždycky připomíná něco na záchod. Tak už je klid, psi neštěkají. Tak štěkaj, dobrý. To není náš, to je sousedův. V DMku jsem si koupila tyhle ty gelové tamponky pod oči s kyslinou hyaluronovou. Jsou tam tři páry, stojí to stovku, jeden jsem dala mamce, jeden už jsem zkoušela, takže jeden tam ještě mám. Nevím, já zatím jsem po tom prvním použití neviděla nějaký jako okamžitý efekt. Uvidím ještě po použití toho druhého páru a potom vám řeknu víc ve spotřebováno. Pak jsem tam čapla ještě tuhle tu sůl do koupele. Nevím, jestli to mělo DMku nebo jako balá i dřív. Ale teďka jsou tady dírky, kterýma jako poznáte, jak ta sůl voní. Takže to je za mě docela dobrá věc a tohle to voní moc hezky, uvidíme, jaký to v té vaně bude. Jako další tři věci tady mám produkty od značky Biofisina Toscana, což je italská biokosmetika. Mám tady dětský masážní olej, potom krém pod plínu, o tom tady nebudu asi moc mluvit, to potom spíš rozpitvám v nějakým dětským videu. Ale věc, která je opravdu super, která mě nadchla, je luxusní peeling na rty. Je to peeling na cukrovém základu, krásně voní, je takový sladoučký. Z tohoto jsem fakt nadšená a můžu ho rozhodně doporučit. Novinkou od značky Sephiroth, která se prodává na krása.cz a vivantis.cz, je tenhle ten arganový olej, marocký arganový olej. S tím jsem fakt spokojená, mažu se tím buď to celá, anebo na obličej, hlavně večer. A já mám oleje ráda na obličej, já se toho nebojím, i když nemám úplně suchou pleť, tak ty oleje mě na tom obličeji sedí a jsem zvědavá po nějaký delší době, po nějakém delším používání, jestli to fakt bude znát, že ta pleť bude mladší, taková narucanější, ale teďka ho mám doma fakt už skoro měsíc a moc to ani neubejvá, protože ho stačí fakt jenom jako malinko na ten obličej. Není extra mastný, třeba proti kokosovému oleji, není komedogenní, takže vám nezanáší pory. Za mě arganový olej ano. Mám tu kupu věcí od Tony and Guy, ale nebudu tady mluvit o všem, protože budu točit samostatný video pro Vivantis, takže je zbytečný, abych to říkala dvakrát. Ale co mě opravdu nadchlo, je šampon a kondicionér na hnědý vlasy. Já jsem od Tony and Guy nikdy nic moc neskoušela a přiznám se, že já jsem k té značce neměla důvěru. Neměla jsem k tomu důvod, že by mě něco extra zklamalo a že bych si řekla ne, tak jako od nich už nikdy nic. To ne, prostě jsem k ním neměla důvěru. Ale šampon a kondicionér právě na tyhle ty hnědý vlasy mě trošku přesvědčil o opaku, protože je to fakt super. Krásně mám ty vlasy potom provoněný, lesklý, hebký, i takový lehký. Používala jsem to teďka celý měsíc a za mě ano. Potom tady mám objemový tužidlo, to je za mě taky docela fajn, já teda tužidlo úplně nepoužívám jako často, ale tohle to mně přijde, že ty vlasy mám potom fakt trošku víc nafouklý, když si je jako vyfoukám. Pak tady parfém a lesk v jednom, to za mě úplně ne, protože mě se dost mastí vlasy zase teďka a tohle to mně přijde, že mě to ještě víc jako zmastí, takže to spíš pro nějaký suchý vlasy. Potom tady je suchý šampon, není špatný, ale myslím si, že třeba Batist je lepší. Potom tady mám šampon pro chlapy, ten bude v giveaway na Facebooku. Další dvě věci, tady je šampon a kondicionér na suchý vlasy, to bude taky v giveaway na Facebooku. A potom tady je ještě lak na vlasy a ten je taky fajn.
Ano, bar ovce, taky tady mám masky od Garnieru. Tuhle tu zelenou jsem ještě neskoušela, takže to nevím, jaká je. Potom je ještě červená, tu nemám, a tuhle tu modrou už jsem zkoušela a za mě fajn. Nejlepší na tom mně přijde, že ona na tom obličeji sedí. Že třeba ty masky japonský, nebo nějaký ty, já nevím, jaký prostě asijský, na tom obličeji pořádně nesedí. Že buď to mě nesedí pořádně u očí, anebo nemůžu dechat, protože mě to jako přiklopí ty nosní dírky, anebo mám tu pusu jako celou zalepenou. A tahle ta fakt sedí, protože má prostřihy na oči tam, kde má mít jako prostřihy na oči, to jsem jí na nos a na pusu. Potom, když jsem jí teda z toho obličeje sundala a ten gel jsem vklepala do ty pleti, tak jsem měla takový jako lepkavý pocit, což nebylo úplně fajn. Ale potom, když jsem to smyla, tak jsem tu pletněla krásně hebkou, takže za mě zatím jo. Po dlouhý době jsem si objednala něco od Avonu, a to tenhle ten tekutý korektor, se kterým jsem moc spokojená. Ideální bude pro vás, co jste opravdu, opravdu super bledý, protože ten korektor je skoro bílej. Fakt je hodně světlej, je o dost světlejší než třeba ta nejsvětlejší kamufláž, takže pokud je pro vás ta kamufláž tmavá, tak určitě se mrkněte po tomhletom korektoru od Avonu, je krásně pigmentovaný, krásně rozáří to oční okolí, schová ty kruhy pod očima a je fakt strašně moc světlej. Protože mě teďka po porodu začaly extrémně padat vlasy, vy, který jste rodili, tak to znáte, prostě vlasy naprosto všude, tak mě kamarádka, youtuberka Domy Happy Mama domluvila spolupráci s firmou Framesi, což je italská kosmetika, vlasová kosmetika, se kterou pracuje i třeba moje kadeřnice, a dostala jsem od nich tuhletu sadu, která je, což je taková 24-denní kura pro obnovu vlasů. Je tam šampon a potom 24 ampulek, takže já to dneska začnu testovat a jsem na to zvědavá, jestli mě to ty vlasy dá trošku dokupy. Pak vám určitě dám nějakou zpětnou vazbu, a nejen já, ale právě i Domča, protože ta to bude testovat taky. Proč ta Fena od sousedů furt štěká? To nechápu. Tady nikdo nechodí. Ona prostě ňafe, ňafe a ňafe. No to je jedno, jdeme dál. Po 2 letech jsem se vrátila k téhle růžové řadě Skin Perfection od L'Oreal. Schválně mi dolů do komentářů napište, jestli si někdo z vás ještě pamatuje, to moje úplně první video, který jsem kdy na YouTube nahrála, který bylo právě o téhletý řadě. Já už jsem ho samozřejmě smazala, protože byla naprosto šílený. Ale zajímalo by mě, jestli mě pořád ještě sleduje někdo, kdo mě začala sledovat před těma 2 lety. Tak, sérum, denní krém a noční krém. Noční krém je za mě naprostá, naprostá pecka, protože on má takový až jako balzámový složení, on to je, myslím, že i noční balzám, jo, on to je noční balzám, ale má takový složení nebo takovou texturu spíš jako třeba noční maska, a když si ho večer dám, tak se ráno probudím a fakt mám tu pleť hezčí. Ta pleť je taková rozjasněná, nejsou tam žádné takové ty červené fleky, které normálně mám, když se probudím. Za mě je tohle naprosto top noční balzám a naprosto top noční krém, který jsem za poslední dobu vyzkoušela. Od jedné z vás jsem dostala tenhle ten krásně vonící krém od Tony Moly, je s vůní Cinnamon Cookie, nádherně voní, a já mám značku Tony Moly ráda, protože mně se hrozně líbí ty obaly, které jsou takový prostě hezký, roztomilý a jsou originální. Jako poslední věc tady mám tenhle ten make-up od Catrice, který se jmenuje Nude Illusion. Mám takový dojem, že tenhle ten make-up končí, protože už jsem ho kupovala za nějakou lepší cenu a měl žlutou cenovku. A to vždycky znamená, že už se to vyřazuje a že místo toho nastupují nějaký jiný produkty. Ale tenhle ten make-up mě fakt sedí, protože dělá fakt takovou photoshopovou pleť. Já mám normální až smíšenou pleť, ale on mě vůbec nezalejzá do vrásek a dělá mě fakt krásný efekt. Teďka mám teda ještě políčeno na ten nový make-up od Catrice, který se jmenuje, myslím, že HD Coverage, ale teďka tam moc neměli žádný odstíny, měli jenom tuhletu 10 a ta je na mě hodně světlá, takže počkám, až budou mít tu 20 a uvidíme, jaký bude ten. Tak jo, to by bylo z novinek a nákupů za leden všechno. Já doufám, že jsem vám tady ukázala třeba něco, co vás zaujalo, a do komentáře mi můžete napsat, co jste si pořídili v lednu vy a z čeho jste opravdu nadšený. Mějte se hezky a uvidíme se zase příště. Ahoj.